Ahoj, pojďte si se mnou vyzkoušet voňavku Sol de Janeiro 62. Moc jsem si ji přála a je to můj splněný sen. A kdo neviděl How, tak se určitě podívejte a natáčím pro vás vlog, takže určitě se na něho podívejte, ale vyjde až 25. nebo 26. Prostě do konce února to províde. Takže takhle vypadá ta voňavka. A jdeme si ji otevřít. Tady je taková prostě nějaká čárka, za kterou prostě zatáhnete. A bude ju se mnou testovat i babička. Takže mám z toho takhle sundaný ten obal. A chvilka napětí. Tak to nejde. A mega krásná je. Krásně voní, takže pojďte si ji se mnou vyzkoušet. Asi musíme rozstříkat. Já už jsem si to stříkala na tu ruku a víte, jak to mega hezky voní. Doporučuji si to koupit. Prostě nejlepší věc na světě, prostě Sol de Janeiro 62. Je to nejvíc za trendy, takže toho doporučuji. A smr voňavky. A je to moje prostě úplně ta fav, kterou jsem mega chtěla. Takže doporučuji si ji koupit a tady nahoře takhle napsaný Sol de Janeiro. A prostě teďka vyjdou hodně videjka, protože jsem fakt dlouho neviděla videjka. Takže teďka to pro vás prostě vydám. Takže doporučuji si koupit tuhle voňavku a je úplně úžasná, takže tak. Moc děkuji, že jste na tohle video klikli a moc si toho vážím. A budu ráda, když mi dáte like a odběr. A budu to dávat i na TikTok, takže teďka je to pro TikTok. Dejte mi srdíčka a prosím plusko, taky odběr. Jo, takže já tyhle videjka budu dávat i na TikTok, i na YouTube. Ano, mám svůj YouTube kanál i svůj TikTok kanál. TikTok, jestli neví, tak já natáčím na YouTube. A YouTube, jestli neví, tak natáčím na TikTok. Takže tak prostě. Úžasný. Takže nejlepší. Já zvolám babičku, ať si tady taky vyzkoušet. Takže já to jdu teďka babičce našplichat. Chceš to si dát všude, babi? Nebo jako chceš to takhle? Nebo na ruku? Tak. Tady je babička. A je to jdu stříknout na ruku. Já vám to ukážu takhle, abyste to viděli. Takže, tak. Mega krásný, že? Krásně to voní, krásně. Ano. A to 62, tak zase, že prej babi nejvíc prodává, jakože to. Když byly Vánoce, tak byla nejvíc vyprodaná, jo, takže Sol de Janeiro už necháme Sol de Janeiro. A to je všechno a ahoj! Moc děkuji, že jste na tohle videjko klikli. Ahoj!